Ahoj, na jméno je Triňák a dneska vás vítám u jak již zmiňovaného a slibovaného, ne zmiňovaného teda ne, zmiňovaného zase v předešlých videích, nákladního vlaku z Brna Chrlic do Brna Králova Pole. Máme tady plecháče, pokud jste si už nevšimli z kabiny, přesněji RTI z Bulharska to myslím. Že BG je zkrátka Bulharsko, ale nejsem s tím teďka jestli. Když tak mě opravte. Vím jako Bulharsko, ale když se tady koukne, tak to jezdí jako, má to myslím povolení do Česka. Nevím, myslím, že to tak je. A na Slovensko. Máme teda tady toho plecha a pak myslím 6, nebo kolik? 6 EANOSů slovenských. S tím pojedeme do Králova Pole a tam to napojíme na další 4, myslím, slovenské janosy. A pak by to mělo jet na Slovensko. Napadlo mě to, že bych, jak už jsem sliboval, u toho záchranného vlaku, nebo záchranného, prostě, nevím. Jak jsem tam měl s tou krysou, s tou ČSD krysou, tak jak jsem tam říkal, že za 5 lajků to dodělám do Brna, tak to stejně bych chtěl udělat tady. Když tak taková informace, byl bych rád, kdybyste tam dali aspoň ten jeden like, protože tam chybí poslední like do 5 lajků a hned se vrhnu na to video, jakmile uvidím 5 lajků. Samozřejmě nevíte to hned, protože nejsou doma, ale mám v plánu zase jet. Samozřejmě tohle video vyjde, až budu doma, takže momentálně, jak asi víte, tak nejsou doma, tak to nahrávám tohle na chatě. Tak a konec kecání, samozřejmě lokomotoru mám nastartovanou, návěs máme na posun, což my neposouváme, takže já se omrknu jenom, jestli to mám správně, dobrý, odbrzdím a jedem. Spěchám jsem měl hroznou dobu, takže musím si zapamatovat to s tím předáním výkonu, že vím, ono je to celku na houby. Tak už tady zapnu osvětlení kabiny, když vyjíždíme z těch chvilic. Samozřejmě díky tomu, že na téhle mapě není propojení, myslím, že na téhle, nevím, jestli vůbec na téhle trati je propojení, jako v realitě myslím, propojení s dolním nádražím, ale myslím, že je, nebo aspoň, že by to bylo tady, co to nějak napově, teď nevím. Tím, že to není, tak se jede, tak tady pojedeme s nákladním vlakem se z hlavní nádraží. Jo, ještě se vrátím k tomu, jak jsem říkal, že jak jsem zmiňoval to video s tím cílem na ty lajky, tak to stejný bych chtěl udělat i tady, ale tady bych chtěl udělat aspoň 7 lajků. Když jsem právě dělal to video, tak to jsem měl kolik, myslím, 35 odběratelů, tak nějak tady už mám teďka 40, takže pode mě 7 lajků by šlo. Takže pokud byste chtěli pokračování až do Slovenska, což jo, to by mohlo být na jeden díl, byl by delší, buď si můžete vybrat, buď by byl jeden delší díl, což asi možná tak 3/4 hodinový, anebo bych to rozdělil na 2, tak 20-minutový. Já zkouknu, pojď tam na 80-ku, já nemám momentálně na mobil, protože mám novej od Vánoc, to PDF, kde jsem měl ty rychlosti, tak si teďka nemůžu pomoct, jaká je tady ve skutečnosti traťová rychlost. Myslím si, že to a nijak nesvítí. Jo, tady, že? A tam přidám víc. Zde nikdy na toho plecha na nějak nezvykl totiž. No, jedeme každopádně v noci. Přesně teďka je 4:30. V Brně bude stát ECčko, Metropolitan by to měl být, myslím, že v tuhle ranní dobu nejezdí ještě. Větší smysl by tam dává Metropol, jak jsem natáčel, tak je to ICčko, Metropol, mi dává větší smysl, ale já jsem to měl v plánu natáčet asi nějak jako v Railworksu, když je nějakých 12-13 hodin, ale to jsem si pak řekl, že to přesunu na noc, protože to nějaký video nebylo další dobu, který bylo v noci. Tak, dobrý. Tady by to teďka mělo být všechno v pohodě.
je tomu, že nevím proč, ale pomalé to nikam nesvítí, tak ani nevidím moc jako na trať. Když tak jo, pak bude právě, že v Králové pole menší posun. To má 100, jo, 120, to má max pacháč. Bych měl vědět, když mi to jezdím furt na S3 pomale, když jedu dom. A za chvilku pojedeme to 80, tak to trošku zhodím. Teďka bude oblouk. Musíme se riskovat. A už do toho oblouku jedem nebo co? Jo, jo, jedem. A teďka nechám to 80 radši. Říkám, já nevím, jaká je tady ta začala rychlost, ale typu, abych to na nějakých 70-80. Takže to budu udržovat takhle. To je ta poslední část, co jsem ještě nenatočil na mapě Brno. Brno hlavní nádrž, Brno chrlice, právě, že byla poslední část, co jsem ještě nenatočil na video. Ještě poprosí ty kontrolky. Jenom vymrknu tu kamera options, je options. Já to nic. Bych trošku zvýšil to osvětlení. No, moc lepší to není, jsem to měl já na max, ale to zase nechci. Tak to snížím o 2 stupně. A tady je klesání, tak to snížím ještě trošku. No, těch 5 stupňů na ten 15. Jo, 15. Ten max je 30, ne? 32 je max. Jo. Jo, za chvilku budeme jíždět na hlavní nádraží. Já to vezmu tu dma spíš. Jo, to se mohlo vypnout, to podsvícení podvozku. Očekávají 40, to je 50, není ani náhodou. Očekávají stahovačku, ok. Vyrače jsou zrovna tady takhle dole. Já už zhodím výkon. A když to začal sekat. Šu, kde je ta stahovačka? Nevím. Začnu trošku brzdit. Aha, tady. No, tak trošku pozdě. Aby já to se zvednutí. No, to má jenom houkačku, nemá to píštěl. Já tady už svítí to návěstidlo.
Tak, no konečně nějaký osvětlení. Tak to se můžu takhle nechat. Tak to nějaký funguje. Já tady to zasvítilo. No bych se řekl, že to krešlo. Teďka se kola na tu další dobu, tak si říkali, ježiš, neříkej, že to krešlo. Dobrý, pak to máme do Žilinic, tady to pak vede správně a jedeme přes Maloměřice. Dobrý. To pak máme správně. A jaký ten výkon tam má nechat můžu. No tady už se mohu udělat screen. Tak. Šku jo. Dobrý, pak nějaký vyberu. Tak, teďka pojedeme přes Brno. A tady, jak jsem říkal, tady je ten Metropolitán. Mohlo by v téhle časové době možná ještě ne, jo. Možná tak za dvě loďky, v těch šest by to možná jo. A co, jak se stavme si, že to je Metropol. Ale to by asi nejelo sem, to by spíš jelo na Prahu. My nejelo směr Slovensko. A já jsem pak jako dal osobák na S2, náhrada za Tornádu nebo Pantera. To měl v plánu původně jako ten spěšňák do český cebový, ale zase díky té časové době, když jsem mu změnil, tak jsem na to zapomněl. Tohle jsem chtěl. No jako jim je znákladem přes hlava. Začínám fikat. Nechám načíst tenhle. Tak teď ten výkon zase trošku nahodím. Tady ty výhybky jsou 80, co vím. No ale moc se mi tomu věřit nechce na téhle mapě. Vím, že v realitě jsou 80, jakože to jo, ale tady se mi to, tady jako mi to slušně hodilo, na té druhé hlavně. Jakože vezmu to 60. Do těch výhybek, ale jako i tak. Jako vím, že v realitě je to víc. Jsem takhle do školy. A prostě najednou prostě tady do těch výhybek 80, tak já úplně tam jsem málem traštil zeď, protože jsem to nečekal. Takže je jako taky dobrý. No, tady měla být S3, jako. Já vím, že by se spíš mělo jet tudma, ale tady pak se nemám jak dostat. Nebo se hodím nějaký výkon. A to je hrozně slabý, ty jsou jak nějaký světlušky.
Ne, 40 není ani náhodou. To je tak kolej. Taky dobrý. Tak, nebo už vidím ten výkon. Že tam ten oblouk je taky celku slušnej. Vzpomínám, jak jsem to na mým druhým videu z Reworks tam hodil 70 v tom turnámu tak nějak. Celku vlastně překvapuje, že moje první dvě videa, kde jsem nemluvil, mají třeba prostě, to první má třeba myslím 500-600 hlednutí, co jsem se naposled koukal a prostě 10 lajků. A pak, když jsem začal mluvit do těch videí, tak najednou bum, 60 hlednutí a ty lajky. No, já zase tam hodím nějaký ten výkon a jedem teďka do Králova pole. No, ale bylo tak 20-25 minut tohle video bude trvat. Šup, jedeme, máme tady 80. Vůbec tady to přidávání výkonu na tom plechu nechápu. Jo, tady zase mám takhle trávu do toho tunelu, ale hlavně, že už ho tady mám. Mám zase zpět ten tunel. Je zapomenu, že se dolesnou je stahovačka. Já musím mít lepší notebook, nebo aspoň tam koupit další rámku. To je dobrý nápad, ale to bude, že já tam mám 2x4, takže já když koupím 8 GB, tak si to zvýším jenom 4 GB. Což mě trošku štve teda. Tady je ta stahovačka, se nemím. Je. Sakra. Jsem to zhodil, když jsem tam měl výkon. A nic se nechci hodit, nahodit sběrač. Já jsem to stejně jak zhodil moc brzo. Stahovačka až tady. Ježiši, prosím na... Já si ani nevšim, jakou ochranu mi to hodilo. Zhodila se nějaká. Ta je nahoře, tahle je vždycky dole. Jsou nahoze, ty jsou nahoze. Nic ani nevšim, jakou ochranu mi to zhodilo. Ach jo. Musím to takhle nějak. Naslepo. Možná se do toho Králova pole dojede. Se tady teďka trošku z toho sklonění rozjedem. O, ježiši, tak toho byl solidní zásek. Já to nemůžu ani zhodit ten výkon prostě. Ne, dobře, ale tady je to nějaký zaseklý. Můžu už nahodit ten sběrač? Ne, furt dole.
Ježiši, kolik jedu teďka? 70. To má, jo, to do toho Kralopole dojedu, ale asi tam nebudu moc posunovat. Takže já už si ty vyhybky radši tady nahodím takhle, když do toho nenajedu. Ale když jsme skoro tam, tak tam dojedeme na prostě s gravitační sílu. Aby já bych začnu brzdit. To možná mohlo trošku dřív, ale ne tolik, ať tady nezastavím, prostě trati. Zatím pokusím se to tam vyřešit teda. Nějak zastavím. Když tak to tam nechám a pak to video do Slovenska bych začal takhle. Jestli samozřejmě ty lajky tam dáte. No, až zastavím, tak to půjde. No, jakože ono už to není poprvé, co se mi takhle, co mi zasáhli jističi, když jsem měl s plechem. Jednou jsem to tady hodil za to, za ty stupně a taky mi to spadlo. A to mi hodilo lichou brzdu, takže to bylo horší. Takže se nemohl ani nějak dojet, zastavil jsem prostě trati, jsem zrovna jel na trati 141, na té mapě, Kralovary. Jakože aspoň, že tady dojedu, že nezastavím prostě uprostřed tratě. Což je aspoň nějaký puls. Jo, tady stojí ty vozy, když tak. Tak, kdyby já to zastavím tady. Tak dobrý, já se to ptá, pokusím nějak vyřešit a pak se za váma vrátím, takže zatím čus. No, tak nevyřešil jsem to, takže video to ukončím tady, jestli teda bude to pokračování. Jestli bude to pokračování, tak se teda bude začínat takhle. A já tady ta, aspoň tu lokomotivu vypnu. Tak, stěrače, vozičky. Brzdu. Tak vyjmout klíč. A tady měl vše. Tak zase pult. Řízení. Tak. Začal jsem to tady asi 5-6 minut. Nekoukal jsem se jako na internet a tak. Nevyřešil jsem to prostě, tak já se s vámi to zatím loučím. Nezapomeňte 7 lajků další díl u toho služebního, nebo nevím, jak to měl, já už si nepamatuji, jak jsem to nazval. Chybí jeden like, takže tam někdo ho prosím hoďte, rád bych to video natočil. A já se teda s vámi prozatím loučím, zanechte like, odběr a čus.